dnes k nám přijede televizní štáb, aby na to očil, jak se učíme s Luckou. Akustika. Akustika s přestávkami. Vlastně, když se Lucka narodila, Lucka se teda narodila v termínu, je tak, jak má. A po 6 týdnech jsme zjistili, že Lucka nesleduje předměty a vůbec se neotáčí. A tím jsme vlastně předpokládali, že tam je nějaký zádrhel. Takže nejdřív si načavíme trošku mozečky, připravíme je na ta čísla, dáme si náš oblíbený řetěz. 15. Plus 9. A kolik to je? Tak, ukážeme. Tak, všichni, co ukazují. Dva prsty mají pravdu. Před 3 lety se zde objevili rodiče se svojí nevědomou dcerou. Byl to pro mě zprvu počátku šok, protože jsme s tím neměli absolutně žádné zkušenosti. Číselný znak 3. Tímto bych chtěl poděkovat nadaci Světluška, která nám poskytuje finanční prostředky na paní asistentku. Takové Lucčiny oči. Pro ty děti to je velice pozitivní přínos. Naučí se se k ním hezky chovat a naučí se jim pomáhat. To je pír. S tím se seznámíte nejenom na zahradě, ale taky ve vyjmenovaných slovech pop, až se budeme brzo učit. A všimněte si, Vítluce, cítíš tam ty malinký kořínky? A já hrozně ráda cestu. A někdy půjdeme mezi smrčí, jsme celý špinavý. A když jsem chtěla jít zpátky, tak jsem se nikdy ztratila v tom lese. Jsem trochu taková tulačka. To je brouček takový, co svítí. To je Světluška. Světluška je takový ta, co mi pomáhá.